tomto kancelářském komplexu se v těchto dnech rozhoduje o osudu české nafty skladované v bavorském Krajlingu. Insolvenční správce kauzy Victoria Group AG, právník kanceláře Pluta Mirko Möllen, s médií nadále nekomunikuje. Po podání trestního oznámení českou stranou proti neznámému pachateli z poloviny prosince 2015 připustil v korespondenci, kterou máme k dispozici, že insolvenční kancelář Pluta má zájem o mimosoudní urovnání sporu o českou naftu. Pavel Novotný, televize Pardubice, zahraniční redakce Mnichov, Bavorsko.